V divadelním sále klubu Lávka se konalo vyhlášení cen 13. ročníku soutěže Marketér roku. My jsme si tu soutěž vymysleli před těmi 13 lety, protože si myslíme, že marketing pořád ještě není na tom místě, jaké si zaslouží. Bohužel někdo ho téměř považuje za sprosté slovo, protože slyšíme, že to je marketingový tah a tak dále. A my jsme chtěli, aby si lidé uvědomili, že ti marketéři to vůbec nemají jednoduché. Ceny Marketér roku si dávají za cíl podporovat zajímavé, inovativní projekty a nápady, které také myslí do budoucna. Předána byla i cena hlavního města Prahy. Magistrát v tomto roce přistoupil úplně poprvé k udělení této mimořádné ceny a právě kdy jindy než v symbolickém 13. ročníku. Měli jsme za cíl vymezit cenu v rámci hlavního města Prahy za mimořádný marketingový počin, což se myslím si, že podařilo. Cenu hlavního města si odneslo divadlo Minor, které bylo slovy poroty oceněno za rozsáhlý program doprovodných aktivit, posilující vztah k cílové skupině. Divadlo Minor je vyprodáno neustále, vždycky za měsíc, když je zahájený prodej, tak do rána jsou všechny vždycky vyprodaný, ale já bych to zase nepřeceňoval. Praha je velké město, divadlo Minor je malé, nicméně se snažíme dělat divadlo jako podnik, to říká můj pan učitel Ivan Vyskočil na konzervatoři, že divadlo je podnik, tak si myslím, že to je tím, že se snažíme dělat pořád věci, i ty samé věci jakoby nově. No. Kromě ceny hlavního města se předala i více než desítka delfínů, kteří jsou symbolem soutěže. Hlavní cenu velkého modrého delfína si pak převzala Karolina Topolová za revitalizaci značky Mototechna. Lukáš Kubát, Televize Praha.